trošku chaos, ale stihl jsem to, ale nevím, jestli něco zajedu. Já ne. Jako někteří mi tu brzdili trošku jinak, než jsem si jezdil, ale tak asi mám moc ostré brzdy. Který dáme ještě jedno. Dobře, pojď, odstáhnu tě. Já mám čas tragický, takže... Za váma. Z boxu. Right side, you are clear on the right. Blue flag. The track temps increases. Still there, clear on the right. Fastest lap for Francisco, 134.89. To je dobré na kamery, ne? Výborný. Tucátě? Jdeš doprava, Harry? Ano. Tak tohle kolo celkem dobrý. A, aspoň něco. 20. flag, no. Já jsem asi 180. takže v pohodě. Hele, lepší. Lepší než minule. 40. v 7. nebo kolikátej. Máro, pozor, já tady brzím. Jo, jo. Mára na Sigvaldu nebeší. Rezult. Tak. Takže, jak jsme na tom? 20-27. A i kdybych zajel svůj top čas, tak jsem jenom 17, tak 17. Mára jede ze zádu, jo, takhle. Mhm. Lájo, lilo, la. Mhm. No, ale teda dneska málo lidí nějak. Jo. A trať se nelíbí nikomu, no. Trať je těžká. A možná ji nemají. Tomu rozumím celkem, no. Nebo ji nemají, no. Mně se zdá, že mi doháje je to základním už. Aha, tak to jsem nevěděl. Tak jdeme na... Jdeme na to. Jdeme na rošť. Jaká je taktika? Kole. Taktika přežít první dvě kola, pak se uvidí. V 16. kole by to mělo být do boxu možná 17 a tankovat 7,9. Mm-hmm. Což už si nastavím teď na roštu. Jo no. Takže na start 10 beru. Takže replace, vyškrtávám gumy, na startu mám 10. A... Fuel a Dodo 7,9. Tak. Jo, gumy vidíš. Já vracím zpátky. Relativ, ano, gumy vypnout. Startu v parádním místě. Jsem za to moc rád. Já vás vidím na pravém monitoru. Nebo jednoho zatím. 7,9 teda, jo, doplnit. Beňálo. 7,9, no už mi nejde motor. Já jsem v té zákrutě přímo, poslední, takže úplně na hovno, ještě změjšku. Aha. Já jsem si... za tebou doprava. Já jsem si vypl motor, ne? Si říkám, proč nemám zvuk motoru, dobrý. Nechtěně. No, tak chlapci, hodně štěstí. Ať se daří, no. Vůblák. Třebovat, ty. Já taky, ty vole. Přežít první kola. Klouže to jak prase. Já myslím, no. Já myslím, že dostanu tak dvě kola, ale dobré. Hlavně ty, aby nedošel ten benzín. Test, test, ano, všechno jede. Super věc. Stopy. Tak jo. OK, Marek, be ready. Go! Thank you.
still there. Still there. Keep your line. He's still there. He's still with you. Be right. Teď to bude masakr, to brzdění. Kavuračka. Ano, díky vogo. Dík. Máte. Tam stáli na sobě. No. To tam za papírákem zasrčně ten chumel. 16 aut. To brzdím úplně jinak. Jedno jelo rovně. On your left, left side's clear. Kurňa. Jsou hodně opatrní, já jsem tam úplně jinak no, brzdé body. Jo, ale zároveň brzdí až moc, víš? Jsem překvapený. Mě tu trošku ti dva brzdí. Bacha, Máro, jo. V té levý. V pohodě. Jsou rozstřelení bokem, jen. Aj, tady. Car on your right. Hold your line. Clear on the right. Neptun, jo, to rozbil, nebo něco. B-24. Ty vole, psychou držet. Vy ujídíte. A je. Rozvědce. Čekej na mě, já chci split stream. Dejte huši. Ty se nebrzdí. Já radši jo. Jsem to přehnal. Dobré. Už se máme tady zabrzdil celý ten humor. Útočíš, jo? Bráním. Tyhle, za mnou je asi 10 lidí. Já jsem ztratil přípoj. Jo, já jsem asi viděl toho Eddieho, že útočí. Já jsem šel do ataku. Kuželi tu lítaj. Já nemám kontakt, nemám kontakt. Kde se nebrzdí všude? Ať vím.
Ten nájezd na tu cílovku, vole, to je těžké pro mě, jak si já to nejsem schopen dávat. 20 second place. Můžu předjet. Okay, Marek, we think our refueling window will open after 16 minutes. It should close at about 28 minutes. Já jsem to zdupal. Just cut the track. Zádek mě předběhl. Při brždění. Tak jsem ztratil 5 vteřin. Car behind is catching. The gap's now 0.39. You are clear on the left. The guy on your left, he's still with you. Still there, you're clear on the left. P23, you're all over the place. Come on, man, get your head back together. Dneska jsem nestihl nastavit auto. Myslím, že spíš nedávám trať. No. The gap increased. It's now about 1.1. Jsem toho bez křídlatýho taky předjel. Jaké jezdíte časy? Orientačně? Vůbec netuším. Jo, OK. A 37.2. Car on your right, right side's clear.
22. Car behind is reeling you in. The gap is now 0.43. Kuželky, to je jedna. Dvě rozházel. Tak já mezi. Kuželka má. Jo, jo. Left side. He's still there. Still there. He's still there. Keep your line. And still there. Be on the left. To nejsou kuželky. Bojuju, vole. Já jsem tu sám. Bráním pozici před dvěma hladovýma. Za mnou jsou 4 hladovci. Nic moc. A potřebuju slipstream a nemám. On your left. He's still there. He's still there. Still there. He's still with you. He's still with you. He's still there. He's still there. Still there. Still there. Still there. Left side's clear. Guy on your left. Still there. You are clear on the left. Oh, bad luck, Marek. Come on, don't let him get away. Ah, contact. Dobré. Jdou do boxu, jo, borci. Pánové, dneska nemám natrénovaný zájezd do boxu, poprvé snad po 2 letech. A je tam jednoduchý. Doufám. Na první pohled.
Mě překvapil. Já si myslím, že taky to nebude. Jsou i tací, kteří dokázali jednoduchý zájezd zvorat. Ty vole, ten mě ujíždí. Neznám si pivo. Dvacet dva jsem, no. Takže 23 spíš. Já 11. Pěkně. A draci přede mnou i za mnou. Teda přede mnou nikdo, za mnou. Zuby nechty to tady. No, až vám řeknu, kolik mám odjeto na té trati, tak... Přesně tolik. To je pěkný. Právě jsem měl krásný sejf. Já jsem stihl jenom to kolo s váma, no, Klaudě. Už jde do boxu, jo? Jo, jo. Máme úplně jinou strategii. Máme lepší. Tak, tak. Zas dvě sekundy jsem ztratil. Prekvančic. Když jdu do boxu, tak mě to vystačí, ne? Ještě je dost. Na to půl. 7 kol. Nic zbývá. To nežere 0,6? Nevím, 7 kol mi zbývá ještě, ne. A fast repery tu jsou dva, jo? Ty jo, dobře. Já jsem koukal, no. Ale ty za mnou jeli do boxu, tak mě asi chtějí nějak uvcát. Já teď nevím, co mám dělat. Jeď, prostě máš předu. Palivo jak máš, tak jeď. Lídr jede do boxu. No, no aspoň budeš první za chvilku. Na chvilku. Za chvilku a na chvilku. Tak já si počkám, až ty pojedeš do boxu, to budu já první pak. Budu jediný, kdo nebyl z těch lidí. Volker za mnou, tyjo. Na jízli. Prkvánčí zvogl. Já nechce předjet, to nechám. Protože chce jezdit ve split streamu, to je rychlejší. No. Tak v NASCARech tady už. Ale už je za mnou člověče, jak to bylo. Rychlejší nebude. Tyva, minuta jedna. Boha. Osamocen, všichni ujeli. A tlačí ten slipstream je toho vepředu? Jo. Nebo ne? Jo? Proto nechává. Zrychlí to všichni, no. Když víš, že třeba jste tak nějak stejně rychlí, tak nepotřebuje, víš, jak se vyveze. Jezdíme furt 34-3, teda 36-3, 36-4. To je pěkné, no. To jezdíš o 2 vteřiny rychleji, jak já. Ale někdo vyjíždí z boxu, ty. A já tady jedu krev, vole, za 36-7 sám. No, však. Já 38-0 krev. Já jedu jaký krev, chlapci, nebojte. The car in front is pitting. Ať nevykrvácíme, ty. Okay, Marek, relax, focus, keep it up. 20 minutes remaining, you've got 20 minutes left, P17. You're halfway home. Já myslím, že budem... 8 minutes of fuel remaining. Your lap time was 1:37.53. Dotáhni to na první, jo? No, máš 5 kol.
si myslím, že budem dodávat jenom... Nebudem, to nevíde. Hm? Kurňa. To ukazuje ještě 4 kola. Jo, jo. 4,9 mám dokonce. Jsem teď pro No to chtělo dát 7,9 litrů, no asi první, ne 10 lap. Možná taktika dobrá, zbýde nám hodně paliva. Aspoň se naučím trát. The leader's just done a 135.00. Konečně jsem to trafil, tu zatáčku, dobré. Ha, to je jedna. No tu jsem ještě netrafil. Teď? Ne. A jo? Já jsem si vzal obrubní a šlo to kakat. Jo? Skákal jsi, jo? No, chytil jsem to, ale ne, jel jsem Ari Vatanen. Mě honí, kurňa. Zas. Jsem zajel. Takže čtvrtá pozice. No, tak to dáš na první. Na bednu ani to nevyjde. S tím do boxu, no. Musíš? Jak to? Ne, jako pro benzín. Jo, jo. Zatankovat. Okay, už se dozadnou stavu. We estimate 4 minutes of fuel remaining, 0.6 liters per lap. We'll need to add 5 liters to get to the end. Tam je 4, se dodává. Blbe. Dancy is getting closer. The gap's now 1.0 seconds. Musíme těch 7-9. Když vydržíme díl málo. Ano, jo, jo. Udělal. 1.37.0. Zlepšuju se. Co mi to začíná líbit, Petr? Liters to get to the end. Stay calm, keep it smooth. V14, we're running on fumes, mate. Box this lap, please, Merrick. Now she gets the guy on your right. Hold your line. Keep your line. Still there.
Keep this line. He's still there. Clear right. Come on, mate. Defend your position. Sam, someone can gate. 1 liter remaining. Já jsem kousek za Márou. Já se teď budu ještě kolo vyvážet a pak jdu do boxu. Chceš pustit nebo teď něco? Tak to se minem. Don't think about the lap times, just hit each and every apex. 13th place. To jste ještě neviděli. Co? Pit stop. Uj? To víš. Co jsi udělal? To se zasmějete. Jo? No. Ale doslova. Že co? Píčovinu. Jo. Jak je zbrzdí Máro, ty jo, oni mě ujíždějí na jízlici. Já jdu do boxu. Asi 2 vteřiny mě nechtěli na autě nic dělat. Jo. Celku pochopitelný důvodů, protože museli obíhat tohle půl baráku, než se ke mně dostanou. Jo, byl daleko, jo. Ne. Já jsem asi hned na prvním místě, ale v boxech. Ty bude bacha, co se tam stalo? Jsem já. Track limits, watch those lines. Stojíš, nebo jedeš? Jedu. Oh, Marek, come on, mate, defend your position. Jedeš do boxu teď, jo? Mhm. Side's clear. What's your speed limit in the pits? Pit lane speed limit is 72 kilometers per hour. Box in 5, 4, 3, 2, 1. Box now. No, Ludvík mě dojíždí. Sauer. Ludva je na dohled. Ludva je za mnou. Stav mě 2 vteřiny, ty jo. A třeba se vytáhnem spolu, ale nevím. Já mám to Ergara Hura tvýho. Jo, ty seš 11 sekund za mnou, Eddie. Ano. Tebe už vidím. Ty vole, se nechytnu za borce. Byl jsem nějakých. Ty vole. Já jsem hůř, než jsem na tom byl. Takže boxy sám povedli, koukám. Jo. A bíjel jsem v zemi nikoho, přede mnou 3,5 vteřiny, za mnou 9. Tak zahal jsem si po 37 předtím, tak jsem spokojen. Bez tréninku, dobré. Left.
typu stevu, co to je. Tak je tu 23. No, možná jsem tam, kde jsem byl. Ale že je za mnou potoček, rychlík, tak to nevím, jestli... Zase? Poprvé, nevím. A to nedojíždí nic, ty vole, nevětště Jo, tak no, no, obecně jo, no. A kruk přede mnou. Ten asi též, no. Ale má rychlost, to ti vidím. Ujel mi, vole, další dvě vteřiny. Behind's reeling you in. The gap's now 5.5 seconds, 20 second place. That lap time was 137.24. That's good consistency, keep it up. Je to dobré, nedostal jsem kolo ještě. Myslím, že dvě dostal. Když udělám chybu, tak jo, ale se dívám. Aha. Jeď, kraxno, pať. Ty vole. Hajzle. Ve split streamu? Za ním. Mhm. Co? Jo, jo. Ale kuželka zase, to je jedna. 37.2 jsem schopen jet. Jak tak sám. Jejda chyba zas. Je za Ludvíkem tady v laju. Totálně na hraně a držím se o zuby nechty. Já zniž v klidu, no. Totálně na hraně. Potoček je za mnou 3 vteřiny. You've just done it. 137.48. Sector 3 is 1.2 seconds off the face. Mám za sebou dva, co jsou v pytli a krásně je vidět, jak mě stahujou na té rovince. Jinak je držím a na rovince 3-4 desetiny dotáhnu. Now 6.4 seconds. Tyjo, co teď udělal? 6 vteřin. Dobře. No vidíš, budu bojovat do konce. O to 20. Top 10. Pěkně. Držím palce. No. Myslím, že mám tak na to 11. možná. To je taky krásné. Jedem 4 kola. We think about 16 minutes of fuel left, 0.6 liters per lap. Podlaha. Kremek? Jo. Já už mám pravou nohu u sousedky, ty vole. Opatroníš a už nebudu rychlej. 5 minutes to go, 5 minutes left. 5 minut do konce. To jsou ty 3-4 kola. Tak 3. Nejede to. A berem.
37,5, ty vole. That lap was at 137.66. Šlápni na to. Celý deň je tady, ty kurvo. Pojď, pojď. Řeď si okno, ty orko. Já nemám kliku. Oho. A jde do boxu, ty vole. On si to blbě vypočet, to je vůl. To znám. The gap behind is now decreased to 4.6. Že Ludvík je moc rychlej hajzlík. Ten mi teďka pláchne. Čtyři vteřiny, držím. Toč, toč, pojď. Pošli to tam, no. Ne na obrubník. 36,9, wow. Jo, tak teď se tady rozhod, to je super, vole. No já ty byli na lenech teď. Vyjede z trávy, ale... Ztratím pytel. A tak jsem spokojený, dva pěkné savey. Dal. That's 2 minutes left. 2 minutes. Jede. Kopce, pojď. 3,5 vteřiny. Pojď, pojď. Kůž zkažená, to je jedna. Půl vteřiny pryč. Mám nějaký blbý setup, to nezapáčí. Za mnou 2,5 vteřiny. Ač, to ztratil, no, se tím děkuji. Tak white flag. Poslední koleso. Pojď. 1,8, ty vole. P22, white flag, last lap. No,
Jo. A. No, dvě desetiny ztratil oproti Potočkovi. Oh, 1,2 je za mnou. Až. Od kdy to dělá split stream? Kolika metrů to je? Tak cíl, hoši. 11, jak jsem ji přivolal. Jeď, tak držím to. Jo, prý mám testovat, vole, no, prý. Potěší ta hláška po závodě. Sekundu je za mnou. A tu někomu došlo palivo, Vogo. Uni! OK, Marek, the next car is doing. Ne, on to ovlivnil. On your left, and still there, clear left. Ty vole, Eddie, ty seš ještě za ním, to je škoda. Pojď. Ale do píči, kdybys to viděl, ty vole, on mi tam udělal takovou chobotinu, ty vole. Já jsem přišel vo flek kvůli tomu. Kretén. Ah. Okay, jo, tak Vojtek mi to nechal. To vypadá, že si všiml, že ten borec tam ovlivnil závod. Jebu, ty vole. Mohlo to být, tohle je 15. Mohlo to být 15. Možná i 14. Hmm, 21. Ale víš co, to jako... On to udělal takticky dobře, já jsem ho nechtěl, vole, vzít po té jedna. Já jsem si ho chtěl nechat na tu dlouhou rovinku. Já vím, že on mi tam to místo udělal, schválně mě tam vlastně v podstatě poslal, že jo. No a samozřejmě na té zadní rovince šel do slipstreamu, jenomže tam udělal nějakou chujovinu. Já jsem musel přišlápnout a stejně jsem, myslím, že jsem ho brnknul o tu prdel. No a dostal se tam ten, co jel za náma celou dobu třetí. Já se musím kouknout na to první kolo, protože jak jsem se tam dokázal vyhnout, to ani nevím. Totiž v tom prvním kole v té druhé zatáčce někdo otočil a zastavil přímo uprostřed. Mhm. Jsem to hezky objel vzvenku. Oh, jaj, jak si říkám, jak oni tam na sobě byli, tak borec si jich nevšiml a byl do ní. Ty, já to měl, oh, prsa korejský ženy. Možná ještě menší. A že ty nemají vůbec žádný. Stál. Jsem si troufal, jo, jo, tady. Jo, Christopher Gejros, jo. To zní divně to jméno, vole. Chladnej Severan v prvním kole, ty. A ještě gej. Gejrod, Gejlord je mám. Ještě streamuju, tak klidně. Jo, to nevadí, tak lidi tomu nikdo nerozumí, ne? Ne, pozor, on ho strčil, on ho strčil. Ludvík Sauer, no ten, co dojel přede mnou. Jako nešetrně. Z pátýho pleku. Ou, to bolí. No jo, on ho zezadu postrčil. Ale pak už ta chyba byla jeho, no. Jasně. Wow, závody. Kristof, to bych se nám nevině. Jaká jsem měl kola. Jejda. Jak byste projeli tu první zákrut? Ten dostal ještě jednu zamolo, ten si urval všechno. Já byl tak daleko, že by všechno bylo vidět a bylo to v pohodě. Já to hlásil, já jsem tam no, no, vůbec no. Nevěděl teda, jak vám to popsat, ale... No ono, stačí říct, je tam něco a člověk ví, jak to fakt hledá, no, pak na tom monitoru. Objel. Objel jsem to tam vždycku, ale ztratil jsem to. Nicméně, i tak to bylo ze štěstím. Jsem tam to... Ty... Tam po něm lézt ten prý. Wilfert. Saša.
Saša si z něj udělal skutky. Víš to, Sašo. My se tam jako hezky spojili. Ještě kouknu na vás, jak se vám povedl start. Já vás navedu na můj TikTok. Přesně na tu správnou pevnu. Normálně si nastavte, počkej, už jsem někde blízko. To byly výlety, tyjo, u mě, tyž. A na všech, jako, člověk, raz, dva. Člověče, já to nemám to kolo, Eddieho. Ten start, to je divný. Prostě to tam nenahraje, nebo jo. Tak, kucí. Najeďte si na race. Zhruba 27. minuta, 54. vteřina. A na mě. Jestli vám to půjde. Podívejte se, jak vypadá správný zájezd do boxů. To asi je spíš kolo. 27.54. A jako kde? Race time. Jo, race time. A to kde? Race time. A na replay, ne, nikde. To nevidím. Ne, to nejde čas, no. Vám nejde čas, když si dáte... Dejte si tam kladívko a šrubovák, nebo co to je? Aha, takhle, aha. No a to je celý ten? Ne? Jo? Možná? No dejte si race time 27.54. Okay, okay. 27... Jo, 48, tak. No a puste si, jak zajíždí mistr světa do boxu. No. Tak, podíváme se na 24. Ale nájezd byl dobrý. Výborný, akorát mě překvapilo, kde ten pán stojí. Tak to mi zmizlo najednou. Jo? Jo. Hledajte, jak si překročil čáru boxu, jak si zmizel. To je dobře. Máš se na co vymluvit. Ten replay to ví, ty. I ten replay ví, že se to nesmí pouštět. Že má zmizet, vole. Ale já jsem koukal před sebe a hledal jo, jsem... Jo, ty máš jdeme se tady, no. Hned druhý. A on je hned druhej. Aha. Já to a přes ten, ten pitwall neviděl. No, jo no. Já to člověče nevím, proč mě to vypadává ten replay. No tak, taky tam jsou pěkné pneumatiky za sítěma, že, vlevo? Ano, takže asi dvě vteřiny mi nedělali no. Na autě. No a když sedíš ve formuli, tak ty... nemůžeš vidět nic, že? Blbý je, že vlastně nevíš, který box máš. A jo. Jako já jsem to fakt nečekal. A teď vlevo, ty jo. Hm. Když si to dáš fakt z mýho kokpitu, to tak ne, je to fakt vůbec. Jako, ne. Jo. Ono já to mám ještě širší než ty a já je vidím úplně v levém rohu, jo. Já ti to, Petře, můžu streamnout tady live na tom. Počkej, já teďka jsem ještě ve hře, teď si koukám na časy v závodě, víš? Časy v závodě jsem měl vynikající. 35,6 člověče, bez slab. Tak to bylo hezký. Já 36,1, no. 35,7, 35,6. Já 36,9. To už byl slipstream, no, těch 36,1. No jasně, to já taky říkám slipstreamy, že jo. 35,6, 35,6, 35,7, no, to bude dobrý kolo. Ale slušný, to je slušný oddíl. Hele, ale v tom boxu já nechápu, proč jsem stál o 5 vteřin díl než ostatní. Já jo. Moc paliva. Jako, fakt tam záleží, jako, jak zastavíš? Taky. Jo, určitě, určitě. Jo. iRacing na to je citlivý. Fakt jo. A co je nejlepší, jako já jsem zajel k tomu breaku, že jo, nějak tak jsem se snažil. Musíš přesně před lízátkem, prostě. Co nejblíž k němu, jo. A rovně, no, hlavně i... Rovně. No, to jsem dodržel, hlavně to rovně. Když si díváte na... Sváně, jestli vám to půjde, jo. Jestli tam jste ještě. Jsem. Čas 26.12. Uh-huh. Závod. Zajíždím do boxu, zavěšený za frajera. Mám 25. 26.06. Tak, Petr. Aha, tak já mám to samý, mě zmizíš, člověče. Zmizím, aha. Tak jsem nějaký... Protneš kužely a zmizí mi auto. No nicméně, hele, zajíždím přesně za ním. Jedu i prostě na limitu, zajedu, zastavím, rovně, přesně u cedule. Ty vole, a vyjedu z boxu. Hele, 5 sekund to nebylo, ale 2-3 to byly určitě. No,
Nešel tady ten Borec druhou zastávku? Asi ne, že? A gumy jsi neměl, doufám, ne? Ne, gumy jsem neměl. Prostě možná, jestli byl Reaper, jo. Měl jsem teda Reaper zapnutý. Ale nevím, že bych někde něco urazil. Toho si vědomý nejsem a ani na autě nic vidět není. Zepředu ani zezadu. Raz, dva, tři. Pak netuším, člověče. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Protože to bylo důležitý, pak mě on mi odjel a tím to skončilo. Mm-hmm. To byl človíček, s kterým jsem měl vyrovnanou celou první sadu těch 15 kol. No. Takže to Aničku, nevím, počkej. Nevím, co s tím to příště vytunit, ale jak? Boxy, jo, nacvičit boxy, no. Mm-hmm. Hele, pouštím live. Tak se na to schválně podívej, Petře. Tak, počkej. Půjdu, no. Podpůjí. Schválně jsem to dal z kokpitu. Mhm. Aby si viděl, jak jsem krásně jakoby koukal podél tý zdi a on byl úplně jinde, ten chlap. Jo. No, byl tam. Byl tam. Takhle zastavíš na štorc a on ti začne doplňovat palivo, jo? Ne, asi 3 vteřiny nedělal vůbec nic. Já jsem dokonce nevěděl, jestli nemám popojezd, nebo co mám dělat. Ale jako ten šok, jako jak koukáš na ty stany barevný, kde jo. Je to lízátko, on už byl vlevo. Jo, krásně, ano. Toto jako je slepej úhel, takovej trošku. To můžeš mít tak široký monitor. A... To jsem prostě nedal, no. Nezoučký, no. Nezvládný. No tak nic. To bylo pěkné. Ale teď se to povedlo, tak až bude nějaký třeba ten základ. To nehledám někde a pokocháme se. To bude zajímavý. Se na večer, takže se odpojují chlapci, jo? Dobrý, měj se. By si sakra mohli všimnout, že máme stejný barvení, ne? Hm. Akorát jsme se nikdy nedostali úplně za sebe. A teď to kvalifikace. Já auta 4. Valdě, no. Teď ty jsi to nevnímal, ale já jsem byl 3-4 auta za váma celý závod. No já vím, že jsi byl kousek, no. Ale jakoby ne úplně, že to přesně by jsme jeli. No tak to musím potrénovat, že? Taky, abychom jeli pospolu. Blbý je, že každá trať je jiná, takže příště se jede ten Hockenheim, nebo co se jde. Se pojede něco, ten Hockenheim, na ten se těším, protože tam určitě no, je. My ho nemáme furt. Já ho nemám, no. Ale to je prostě krásná trať, taková klasická, jo. Co je to placatý, ale mě se na tom jezdí dobře. No jako tohle baví, jako já s tím jako problém nemám. Hele, já ještě Máro jednu věc, jo, oni tam mají team standings, jo. Promiň, povídej. Ne, jo. Tak čus. Čau. Ahoj. Prosím tě, oni tam mají team standings, to dělají jak, jako? Proč to nevím vůbec. Nejsme tým. Netuším. Jak se tam může jako tým přihlásit? Asi můžem napsat, že jsme tým. No, tak to na to prdíme. Příští rok. Hmm. No doufám, vole, že jsem nebyl vidět v kvalifikaci. Protože teda moje výjezdy... Ty vole, jsem. To ne. Už tady vidím naše zbarvení. Jo, jdu se podívat. Doryti. Aj, ta krajta. Je, oni vidí tu naši strategii. Jo. Do hajzlu. Tak, já se loučím s diváky a čau.